Vítám tě u dalšího komentovaného gameplaye. Ahoj, já jsem Maris Bak a vítám tě u dalšího videa, konkrétně to bude dneska z komentovaného gameplay, který jste mi poslali na Discord. Pokud seš totiž Twitch sub nebo YouTube member, tak se určitě připoj na náš Discord, protože na Discordu je speciální exkluzivní roomka pro vás, ve které mi můžete posílat svoje gameplay a já je okomentuju tady na YouTube. Vím, že 14 dní nevyšlo žádné video, co se týče komentovaného gameplay, ale měli jsme to hodně s 6. sezónou, hodně kontentu, dělali jsme hodně recenzí pro vás a připravovali různé spolupráce, takže teďkon zase najdeme na vlnu, že jednou, dvakrát týdně vyjde komentovaný gameplay. Pokud byste chtěli streamu i na Twitchi dvakrát denně, tak se určitě stavte. Dole v popisku videa máte odkaz, moc rád vás tam uvidím. A nově jsme pro vás za věrnostní body na streamu udělali speciální odměnu, která se jmenuje Warzone Poradce Live, to znamená, že mi tam pošlete svůj gameplay a my si ho společně s chatem okomentujeme live na streamu. Více najdete na Twitchi. Taky bych vás z začátku chtěl pozvat na náš nový Reddit, který jsme založili, je vás tam zatím 120. Moc příspěvků tam nemáme a chtěl bych z toho dělat taky videa, protože tam jsou různé mýmy, různé klipy ze streamů a různé věci, které se vám povedly ve Warzone nebo v Call of Duty Modern Warfare. Takže jsem se rozhodl, že pro vás udělám takovou menší soutěž, když budete dávat hodně příspěvků na Reddit a uděláme z toho video, tak v každém videu vyberu jeden příspěvek, který je nejlepší a tomu, kdo ho vytvořil, giftnu sub, anebo můžeme se dohodnout na to, že mu giftnu Battle Pass. Tak se nezapomeňte přidat i na Reddit, dole v popisku videa máte odkaz. Jinak dnešní komentovaný gameplay poslal Ocíf, děkuju moc krát Ocífe, a napsal nám k tomu jedna z mých nejlepších her ofenzivní hraní v triu, takže dost killů a win. Samozřejmě je to dost furt co zlepšovat, protože tenhle styl hraní není jednoduchý a málo kdy vychází. Předchozí jsem smazal, tenhle mi přijde o hodně zajímavější. Ještě jednou ti děkuju Ocífe, že si poslal nám svůj gameplay na komentování a děkuju, že jsi součástí naší komunity a já moc krát děkuju za podporu. Tak a teď se vrhneme na video. Tak, Ocíf si tam míchá kafíčko hezky s cukrem a s mlíkem, že jo? A vypadá to, že kluci padají hned na bautinu, na militárku. Hrajou tria, tak uvidíme, jak jim to půjde. Tak, super. Ocíf hned narazil na Ouda. Máme tady pár nepřátel, uvidíme, jak si s tím kluci poperou. Omlouvám se, bohužel gameplay kluku není moc slyšet, není moc hlasitý. Wow, moc pěkný kill Ocífa. OK, dnešní gameplay bude hodně zajímavý, protože Ocíf má moc povedený aim. Už máme na loadout, doši. A tady můžete vidět, že 30 sekund a kluci mají hned na loadout. Kluci bohužel mají slumenou trošku zvuky ze hry, takže není to moje chyba, je to chyba toho gameplay, takže se omlouvám dopředu. Nad náma. Jo, nad náma. Pojďme tam. I pod náma, jdem tam. Podívej prosím tu Marku, já přes ní se vidím. A bude hezky vidět, jak si kluci kolou, jde vidět, že společně nehrajou poprvý a jsou společně sehraný, prostě jdou si pro ty killy. Jo, tady není o čem. Moc pěkný. Pojď, jo dobrý, on má. Mohli jsme vidět, že Ocíf ještě nemá vyexpený Odin, má ho na levelu 23. A Odin je jedna z nejhranějších zbraní první sezóny. Takže doporučuji si vyzkoušet Ocífe. Odin má speciální attachmenty, Colossus Suppressor a pokud s ním umíš střílet a trefí se, což ty nebudeš mít problém, tak určitě si s ním vyzkoušej udělat loadout. Vlevo je, vlevo za rohem je furt. Už přeběhl doprava, přeběhl. Já si myslím, že tahle budka jde penetrovat, nejsem si ale 100% jistý, ale vždycky se snažím vlastně zkoušet penetrovat různé materiály, protože v Call of Duty jde penetrovat skoro úplně všechno. Mrtvej. Tak, kluci jsou oslabený. O jednoho, ale uvidíme, jestli Raiden dá gulag. Nepřítel jeden se zdejchnul. Klasika, helikoptéra, kluci už mají namířeno na loadout. Můžeme vidět auto. Auto, bacha. Trak, ale já nemám to. Vystoupili, jo? Jo, tady krásně můžete vidět, že Ocíf je krásně flankne zleva. Rozdělili se kluci, věří si. Nikoho nevidím. Ocíf ví, že teďkom tam má čisto za trakem. A Raiden dal zrovna gulag. Bacha, jde sem. Krásná práce. Jo, Ocíf hned viděl nepřítele, hned dropshotnul a začal střílet nepřítel, nestačil ani zamířit a byl instantně mrtvej. Tohle to v Call of Duty Black Ops Cold War dělat nemůžete, protože v tu chvíli, pokud jste nehráli alfu, beta bude za 14 dní, takže si společně zahrajeme na streamu i betu. Pokud zaměřujete, ADSkujete a dropshotnete,
tak vám to automaticky odmíří zbraň a musíte hipfireovat. Tak uvidíme, co kluci piknou za loadout. Tak, Ocí si vybral Grau, Monotech Suppressor, 60 raný zásobník, asi tam bude Tac Laser a bude tam nějaký stiplet, jo, Commando Fork, když už to vidím, a Renetti. Co se týče perků, tak tady vidíme EOD, Ghost, i přesto, že bereme Renetti, tak nám to vlastně umožňuje vzít Ghosta a vidíme tady Spotra. Co je Spotter perk, co znamenají tyhle perky, všichni víme, pokud to nevíte, vpravo nahoře vám vyjde odkaz na video, ve kterém to všechno rozebíráme. Já nemám ammo. Jo, vidíme, že Renetti nejsou Akimbo Renetti, že máme jenom jednu Renetti. Akimbo Renetti se, nebo Renetti celkově se nám nerfly koncem druhé, třetí sezóny. Jo, a jde přesně na opačnou stranu. A tady jsme hezky mohli vidět, že kluci hned první loadout pikli Ghosta, protože chtějí pushovat. Což já třeba nedělám, já se piknu overkill, mám dvě zbraně a za chvilku můžeme vidět, nebo kluci mají teď hodně rychlou hru, takže za 3 minuty jim spadne další loadout, kde můžou piknout další zbraně. Ale uvidíme, jestli Ocif má udělaný třeba loadout na to, že si pikne ještě druhý ghost, že má 2 ghosty a v jednom ghostovi má AR-ko a v druhém ghostovi má třeba SMGčko nebo snipu. Což se taky hodně hraje, dá se to udělat a dá se to v pohodě takhle zahrát. Kluci jdou pro další bountynu, máme 5 killů. Každý si utrhl něco. Tyhle ty hry mě prostě hrozně baví, když prostě se dobře vyspíš, máš dobrý den, jde ti to, střílí ti to, máš dobrý tým, tak ty hry jsou prostě, je to prostě strašná zábava. A tady můžeme krásně vidět, jak ten tým se to užívá. Jsou na kopci, no, tam jsou. Jde hezky vidět, jak kluci dávají hned pryč marky, aby ten, kdo mluvil o té marce, jsou nahoře na marce, tak aby tam nebyly 3 marky vedle sebe. Pokud chcete odstranit vaši marku, váš mark, stačí vlastně kliknout na mapu a zmáčknout kolečko. Ono se to hned odznačí. Tady resovali. Máme tým v zádech. Červená fléra, hned víme, že resujou. Marknu to, řeknu to teammateům, teammate to ví. Počítáme, že máme jeden tým v zádech. Pod kopcem. Ty jsi měl koupit, tam je. Jeden down. Nákupní problémy, klasika. Raiden jedno snipnul, je super, že každý ty zbraně, jsem zvědavý, jak to má, udělaný třetí. Nice. Grau se pořád skvěle ovládá, pokud nemá tvůj nepřítel full shieldy, takže takhle na dálku by to trvalo trošku díl, bylo vidět, že Ocif měl štěstí na nemáka, který měl maximálně čtvrtku shieldu. Já ani nevím, jestli byl cracknutý, já možná neměl ani jeden shield. Ne, tady bylo vidět, že neměl ani jeden shield, neviděli jsme tam tu ikonku cracknutýho shieldu, ale mohli jsme hezky vidět, jak se dá využít killstreak, precision airstrike, dá se využít tak, downeš nepřítele, hned tam dáš precision airstrike, dorazí ti ho, jo, nestihne zdrhnout z 90% případů. A na škole je dodělený, jo, jeden. Kluci mají pořád jeden tým v zádech, můžeme vidět UAVčko, ten tým jde ze zora, takže Ocif je zkouší flanknout ze zadu. Tam furt camp, jo. Jenom musí dávat pozor, protože s tím Grauem to bude mít jen tak s těma 60 nábojema. Down. On mě ho vyžere, já ho kreknu a on ho zabije. No mě je zle. Nice. A ještě pode mnou je týpek. Už je mrtvej. Tady ten pode mnou? Jo. Ale bacha, padá tam další, jo? Jack nějak. Ty vole, někde u mě? Na modrý mokry, jo. To bude gulagovec zřejmě. Máme tady loadout do drop. Jo, takže kluci si asi zřejmě vyčistí tykon školu. Mají tam jenom jednoho, jdou společně, nemá šanci. A hned si piknou si loadout. Ten nepřítel bude nejspíš padat na loadout. Uvidíme se poštěstí. Nice. Back. Moc Krekun pěkný. Ten gulagovec šel na ten. Na loadout. Na dro, jo. Klasika, když vidíte padat loadout, je největší pravděpodobnost, že tam je i další loadout. Je dobrý, když padá loadout, tak aby jeden z vás vždycky kouknul na ten loadout, protože teď tam někdo pikoval ten loadout a možná bych šel zprava. Jo, někdo tam byl za tím loadoutem, někdo tam proběhl doprava. Jo, takže jeden nalevo a další by měl být napravo. Jo, vidíme ho. Tady bych třeba zvolil, teď vidíme, že všichni kluci jsou nalevo. Možná vlastně Ocif mohl jít zprava a takhle by jednoduše vlastně zabil toho nepřítele, který ho teďkon downul, ale kluci to zvládli, teammatei to zahráli na jedničku. Marty to zvládl. 8-7-4. Máme 19 killů dohromady, takhle to má vypadat. Pěkně rozehraná hra. Je to hrozně znát, když máš v týmu nějakou kotvu, no.
To bylo no, sice hrusný, ale pravdivý, no. Typci kolikrát ze mnou přijdou do Rumky a ptají se mě, jestli mám místo, a já se zeptám prostě na férovku, jaký máš kárečko, víš co? Tak to by mě Ocif nevzal. S mým kárečkem 1.8, 1.9 by mě Ocif určitě nevzal. Ono je to strašně jako pofiderní, jo. Pokud Ocif asi to myslel tak, nemyslel to vůbec zle, co se týče, on hraje na našem Discordu. Myslím si, že to myslel tak, že pokud hraješ tria a hraješ s dvouma týpkama, s kterýma nejsi sehranej a nehlídají ti záda a neumí pushovat a ty jsi jediný v tom týmu a nejsi žádný profesionální hráč, tak ti to prostě skurví staty a tu hru si tak neužiješ, hlavně v tom případě. Já třeba na staty vůbec nejedu, já jedu spíš na ten zážitek z té hry a vím, že když prostě mám 12 hodinovku s chatem a hraju s lidma, s kterýma jsem nikdy nehrál, tak máme za těch 10 hodin nějakou dobrou hru, dvě hry, ale musím počítat s tím, že třeba to někdo neustřílí, nebo prostě dostanu záda. Což je normální. Ale mít teammatey kvalitní v trech, ve kvodech je v pohodě. V duech to vystřílíš sám, když jsi dobrý, když máš štěstí. Ale v triách už je to daleko horší. Že čekám na vás, no, jste daleko. Je to chytrý, nepušuje to sám, protože ví, že tam je víc protihráčů. A znamenalo by to jistou smrt, protože nepřítel má lepší pozici, pokud je v tom žlutém baráku. Dole. Dopetám, no. Ty šel nahoru? 40 metrů. Jdem. Počkej. Je vpravo, v druhém baráku je. A tady ještě C4 šly. Rychle. Kámo, dostávám záda! Team vibe. Sorry, já jsem tady měl animaci, jak vyskakuju z okna, no. Ty vole, ale Krycha mě zase ustřílel. A, nervíky. 9 killů. Nevadí, a, máme Oudna, s Oudnem mu to šlo. Gulag vyhraje. No. I to se stává. Já bych to taky livnul. A možná, kdyby Ocí vhodil do toho okna C4 a odpálí, tak by mu zachránila život. No, určitě ta MP5 by se dala poskládat daleko líp, nebo taková R9, i po updateu 6. sezóny se hodně hraje R9 z Dragon's Breath náboj. Tak tahle, upřímně tahle MP5 není úplně dobrá, i když má ten hybrid optiku, tak ta hybrid optika mě třeba hrozně vadí, protože mi snižuje mi výhled. Jo, a teď Ocif, jo, má MP7 vzal si, nice. Kluci můžou nakoupit, Ocif si může koupit self-revive, můžou koupit UAVčko, vidí, jak zvolí taktiku, mají tam auto, možná někdo z nich bude mít trophy systém, a dali Sifovi na self-revive. Já zkusím, možná si zastavím. Tak a teď to je na Raidnovi, který jako jediný má snipu. OK, ale tak jdem teda tady do toho baráku a přeběhneme toho nějak. Tak uvidíme, jestli to kluci přežijou ten přeběh, protože pokud někdo má snipu taky je, a má dobrý aim, tak je může lehce snadno vystřílat. Já nemám normálně, mě to nepiklo C4. Ani hardbeat, takže jsem bez hardbeatu a C4, no mě tam ukazuje nula. To je nějaký bugnutý. Tenhle bug by se měl odstranit s updatem na 6. sezónu, bohužel s updatem na 6. sezónu přišly další bugy, který se musí zase odstranit, bohužel. Klasika. Tohle bude hodně zajímavá zóna, bude to hodně kontaktní zóna. Nebude to úplně na openu, uvidíme kam, až se stáhne, jestli to bude na Superstore. Nebo zůstane na airportu zóna. Ale tady to bude hodně tasty. Kluci jsou chytří, protože mít high ground teďkon by se jim hodně hodilo, protože budou mít rozlet na zadní parkoviště, vlastně na přistávací dráhu a tady to je ještě gameplay, který byl před 6. sezónou, před updatem na 6. sezónu, takže vlastně on byl Ocif na té zipline nesmrtelný, teď už to nejde, teď už tě může týpek sestřelit, když seš na zipline. Což je fajn, je to lepší, rozhodně. Ale budou muset dolů, oni jsou i pod nima, že jo? Jo, klasika prostě. Typ se jsou tam a tam nahoru. Trio nad nima, trio pod nima. Ocif si hlídá záda, hlídá ziplajny, jsou tady dvě, na druhé straně jsou další. Já mám kryju záda, jo? Další jedna. Kdyby šel někdo z druhé strany, protože já nemám sniperku. Ale však mám sniper aimou. Ocif to udělal chytře. Mohli jste vidět, nakoloval, nemám snipu, hlídám ziplajny, starejte se o ně, dávejte jim snipou, já vás budu zvedat. To jsou týpci, kteří spolupracují normálně ty nad se. Wow, tyjo, teď to bylo vidět, že dostal ze zhora i ze spoda. Skopíme ho. Pojď ze střechy. Jo, kluci mají peníze. Takže to se mi strašně moc líbilo, jak vlastně Ocif řekl, že hele, mám sniper ammo.
No, easy killy. Škoda těch chceš, Tyrek. Tam je kreknutý, kreknutý je. A jdu dolů, a jdu dolů. Nice. A druhý nahoře. Bohužel nejde prostřelit. Ne, dávaj self, dávaj self. Dostal, dostal. Budeš shieldovat. Dobrý, svobodě, pojď. To je čtyřka. Ou, to bylo. Kámo. To bylo hodně. Prostě, ale co to je za hráče? Hodně close. Tak on nemá důvod vycházet, že jo? On má lepší pozici, jste tam 2v1, on vám nevyjde, abyste ho dali. Trošku vám to stíží. Už píkuje, píkuje. Má brokovnici, kluci to nemůžou pušnout. Slyšel jsem Originku nebo R9. Já jim nadběhnu z druhé strany, jo? Má Originku, takže bacha na něj. Nice, nice, moc pěkně. Byl jsem ho. Ale Rebel Vibe. Pocif věděl, měli jsme tady R9, Dragon's Breath náboje. Teď už se nerfli, teď už to není takový nice, moc pěkný. Ty vole, kámo, rip, rip, si utíkej, já nemám masku. Krásná znalost mapy, Ocif věděl, že to může oběhnout. Nepřítel to tušil a neudělal s tím nic, protože ta Originka nebo R9 nedává na takovou dálku. A kluci se hlavně mohli rozdělit, jeden mohl jít z jedné strany, druhý mohl jít z druhé strany. Nade mnou už někdo dupe. Tak těsně předtím. Zahoď zbraň, zahoď zbraň. Plase, plase. To je škoda no, teď to bude 1v3. Já to stihnu. To stihne možná no. Máme ještě 6 týmu. Fuj, tak. Já ho koupím. Mám 40. Jo, pokud takhle dobíháte zónu, jste v zóně, zahoďte jednu zbraň. Obětujte tu jednu zbraň než svůj život. Možná bych si dal ty shieldy. Ok, nice. Bacha, je tu jeden, jo. UAVčko. Přímo pod náma. Hned koupit teammatea. Dám si pláty, jo, vydrž. Jo, hlídat si pláty, je to důležitý, když dofajtíš, zabiješ, hned se vyplátovat. Jsou nokry, oba dva? Jo. OK. Kámo, pojď dolů. Je tam jeden, je dobrý, pojď, tady je safe. Jo, dobrý. Ono bude zvedat. Možná se kluci mohli vystřídat, možná Raiden mohl zvedat. Ocif mohl jít. Protože budu muset kluci jít do zóny stejně, že Raiden nemá žádnou zbraň. Crack, je cracknutý týpek. Down. Jdeme. Já už nemám zbraně do... Marty asi hraje Oudna, podle zvuku, nebo SKS-ko. Oni mají. Kde je třetí? Nahoře. Crack. Down. Nice, to bylo hodně nice. Close. Prosím, náboje do snipy. Vyhodil jsem. Tady taky. Jinak pokud byste nevěděli, když něco vyhazujete z inventáře a kliknete na to pravým tlačítkem myši, vyhodíte to všechno, ať už to jsou peníze, nebo to jsou nějaké náboje. Teď jsem vyhazujete, neví co jsem mohl, já mám bugnutý typer. Ty. Kdo tamhle jsou? Jeden je barák už. Jo, na modré. Tam je, v okně. Posíš doprava. Čumí, jo, čumí. Pič. Nejtu je, vole. Vibe. Pěkně. Píšem za tebou. A jdu na střechu a vyhazuju armor box, jo, tady. Je už se někdy... Aha, já X-kem házím C4, tak to je zajímavý. Tak já nevyhodím munition box, teda armor box. To je hodně zajímavý bug, no. Tady to může hodně znepříjemnit celkovou hru. Policajce, já třeba v tom okně vůbec nevidím, ale je to asi způsobený bitratem. Poslední dva týmy, jo? Protože tohle to je stěžení scéna ze streamu z Twitche. A bohužel ten bitrate není takovej, je to trošku kosičkovaný, takže... Crack. Proto jsme si ho nemohli vůbec všimnout. Nebo aspoň já jsem ho vůbec neviděl. Máš precision? Asi na co? Nemám. Crack. Máme výhodu, jo? Nemusíme vůbec pushovat. Jo, tedy stačí, aby si kluci nechali high ground. Na tu policajtku, a tady ta budova se dá penetrovat, tady ta budka se dá penetrovat, takže kluci vlastně můžou zjistit polohu nepřítele. Takže jeden tým mají od policejní stanice, druhý tým mají zleva. Já hlídám tu policajtku taky. Beru auto. Každý kouká na jednu stranu, kolujou si kluci, jo, aby věděli, co se děje kolem nich. Ty vole, potřebuji AR-ka. Máš nějaký? Tady na. Vem se. Víš, šli, jdou, k nám, z 12. Sniper. Dal marmory.
Bacha na tu policajtku, bacha na tu policajtku. Teď už budou vybíhat každou chvilku? Je tady za garáži. Poslední tým. Poslední tým, jo. Jsou snipe a už nemám. Má někdo nějakou jinou zbraň? HC4. Down. Zara. To je hodně close. U mě, krek. Píč, jsi sám. Nice, pěkně. Wow, moc pěkně zahráno. Ty ještě že jsem byl namířený, ty vole. Kámo, 16 kilů, ty vole. Tak, vidíme tady 16, 11, 7. Moc povedená hra, 4698 damage. Teammate skoro taky 4000 damage, co se týče Raidna, ale bez Raidna. To je vždycky takový, že já to říkám asi každý komentovaný gameplay, ale třeba když já streamuju, hrajeme s klukama, někdo má třeba 20 kilů, někdo má 10 kilů, někdo má 5 kilů v triech, tak ten týpek, kdyby neměl 5 kilů, tak a nezabil by těch 5 hráčů, který nám šli dozad, tak my nikdy nemůžeme třeba 20 kilů nebo 15 kilů, takže je to prostě týmová hra, tohle to byla moc hezká hra. Hlavně, co se mi líbilo, byla ta věta, kterou Ocif napsal. Tenhle styl hraní není jednoduchý a málo kdy vychází. A spousta lidí, kteří kouká na různý zahraniční streamery třeba a vidí třeba, že mají každý den nebo obden vydají video, kde mají 30 kilů ve hře, dal jsem 30, dali jsme 80 v kodech, tak si vemte, že já když jsem se třeba konkrétně díval na staty těch hráčů a na stream, tak oni streamou třeba 12 hodin denně a za těch 12 hodin mají jednu takovou hru, kde prostě se jim to povede, vyjde jim zóna, mají dobrý lobby a těch 30 kilů tam třeba nebo 25 kilů tam ten jeden člověk dá. Taky se stane těm streamerům, že třeba spadnou Superstore, dostanou do zad, nedají gulag, ale jedou furt dál, nezastavují se a to je důležitý, nezdávat se a pořád jet. Pokud se ti video líbí a tahle ta série taky, dej like, dej odběr, pokud nemáš, uvidíme se u dalšího videa nebo na Discordu nebo na Instagramu, měj se hezky, ahoj.